Dobrý večer. Já děkuji Ivanovi za pozvání. A, no, já jsem vlastně od něj se dozvěděla, že bych měla vám ukázat hlavně jako rezidenční interiéry, nebo že řešíte byty hodně a tak. A ano, a tak já jsem si říkala, že právě vezmu 3 projekty, bych ukázala, i když jich tady mám víc, ale asi bych nejradši ukázala prostě jenom 3 projekty, které jsou dotaženy do finále. A na každém z nich je, jako by se pracovalo s něčím jiným stěžejním. Tak a pak mi můžete, já to budu trošku mít takový prostě hýbající se a můžete mi do toho potom vstupovat klidně. A ten první, ten jsme ještě zaměřovali s Ivanem vlastně společně. A to bylo tamhle 2012 dokonce, tak to už je dávno docela. A to je vlastně byt takhle, já to ještě uvedu, že na tom prvním, na tomhle tom jsme, je to nejvíc o práci s dispozicí a o vlastně tvarováním toho bytu nebo i provozu. Na dalším bytě to bude hodně o materiálech a detailech. A na tom třetím to bylo vyloženě o dekorování nebo zařizování věcma. Přišlo mi, že tyhle ty 3 momenty se vlastně prolínají a buď se spojují do jednoho, nebo v nějakém komplexním projektu to člověk řeší od A do Z, ale někdy se stane, že vlastně jedna z těch věcí je třeba i zásadnější. Tak tady v tom projektu to bylo hlavně o dispozici, protože zadání bylo, že jsme dostali 2 malý byty, jeden byl takhle část a druhý byl úplně taková malá garzonečka. Co na nich bylo, je to ve Vršovicích a v posledním patře takového domu z 30. let. Ustoupeným podlaží a skvělý tam bylo, že je tam orientace vlastně na jih těch hlavních oken a dlouhatánská terasa. A ty klienti přišli s tím, že by chtěli tam rozšířit, že ten byt vlastně, i když to spojí, takže je to pořád docela malý na to, že mají malý miminko a prostě potřebují mít víc prostoru, ale že by chtěli udělat zimní zahradu. Ale to jsme záhy zjistili, že protože je to památková zóna, tak se tam jen tak jako postavit zimní zahrada nedá, nebo že to nedovolí. Takže jsme to tak neřešili, ale rozhodli jsme se, že teda uděláme aspoň velký okna, že stáhneme parapety a vlastně jedním ze záměrů toho návrhu bylo vlastně umožnit, aby se ten obývák mohl propojit s tou terasou, když se složí to okno, což byla jeden z momentů, bylo, což je úplně vlastně detail, ale bylo to zásadní detail, aby podlaha na té terase byla ve stejné úrovni jako v interiéru, protože díky tomu si pak může člověk dát stůl na půl do okna, nebo v podstatě není o co zakopnout a zdá se to jako detail, ale je to docela důležitý. No. Takže tady je jenom ještě takový schéma vlastně pak rozvržení té dispozice. My jsme nad tím diskutovali docela dlouho a právě tady je třeba hodně specifická dispozice, tady to možná bude dál ještě, ne. Že ty, jo, když to zkusím ještě zobecnit, tak já vlastně vždycky vedu s těma klientama rozhovor. Myslím, že je to hrozně důležitý, jaký ty klienti jsou, nějaké pochopit. Vlastně se často směju, že architekt musí být jak psycholog, tak i diplomat dohromady zároveň. Kolikrát ty rozhovory jsou fakt takový terapie. Ale myslím si, že není nutné je poslouchat do úplně jakoby všechny jejich požadavky. Některé je potřeba spíš jako pouštět dovnitř a pak je zase rychle vypouštět. Ale že je dobrý jim naslouchat a být empatický. A že není to tak, že bych jim navrhovala nějaký jako svůj diktát, jak mají bydlet a jak to má vypadat, ale spíš se snažím jako pochopit, v čem se cítí dobře a to jim ještě s nějakým bonusem navíc poskytnout skrz nějakou svou estetiku vyčištěnou, nebo jak to nazvat. No. Takže tady jsme začali rozhovorama a zjistili jsme, že teda oni se vlastně bojí toho, že mají to čerstvý dítě, že se bojí toho, že je bude narušovat jejich osobní život, nebo jak to říct jemně. Takže jsme rozhodli nakonec dispozici, která byla vlastně hrozně složitá, protože tam byly taky dva vstupy a všude tam překážely světlíky a komíny v té dispozici. Takže jsme nakonec rozvrhli tu dispozici tak, aby ty rodičovská část byla na jednu stranu, dětská na druhou a potkávali se ve společném prostoru. A když to vezmu dál, tak pak zásadní teda bylo to propojení na tu terasu, že každý může vylízat ven. A pak bylo vlastně snaha ten byt co nejvíc právě tím, že byl vlastně jako malý, tak byla jednak snaha ho zarovnat, protože tam bylo hrozně moc těch křivých stěn a jednak snaha ho co nejvíc pocitově zvětšit. Tak to bylo právě jak těmi okny, aby se mohlo jako expandovat ten prostor na terasu. Tak zároveň i
jsme tam byla vlastně nosná konstrukce toho domu, byla skeletový vlastně skelet a betonový sloupy, který se tam propisují nosní, který jsme vlastně odhalili potom ten beton a nechali ho odhalený, protože tam vlastně hrál hezky ten materiál a zároveň jsme vlastně ještě museli zateplovat podhledy, protože tam bylo hrozný vedro, ale nesli jsme tam vlastně trámkový stropy, takže jsme obalili tak, aby se pocitově vlastně zvedla ta výška. A i to žebrování tam zase dělá nějakou náladu. Takhle to pak vypadá ještě dispozičně. V podstatě je to jeden prostor, který má spoustu zákoutí, takže i když je relativně malej, tak je možná třeba, je to často vlastně pocitově příjemnější, když člověk nemá jednu velkou halu, ale naopak je to víc různých zákoutí, které jsou i třeba křivý. Někdy na schvál různé chyby a křivosti přinášejí naopak jakoby příjemnější pocit, je to člověku nějak přirozenější. Takže tady jsme i nějaký věci, třeba tady jsme to na schvál hodili trochu křivě, protože aby se to tady zarovnalo a vlastně pak vzniklo z toho, že tady kolem toho jádra člověk nejčastěji chodí, tak se tam hodí, aby se nenabodnul na rohy, tak se to dalo mírně zaoblit, tak to byly takový myšlenkový pochody. Ale v podstatě to funguje tak, že člověk vejde jedním vstupem, druhý je zabedněný a vejde hnedka do toho obýváku, který je tak trochu za rohem a pak je tady vlastně kuchyňský kout a za skříňovou stěnou schovaná taková technická místnost. A pak je tady vlastně záchod společný a na tu jednu stranu je část pro rodiče, kde je vlastně v jednom pokoji ložnice, zádu šatna a je tam vestavěná sprcha a umyvadlo. Takže v podstatě je to propojený, ta koupelna s tou ložnicí, ale jim to nevadilo, takže se to dalo tak udělat, proč ne? A vlastně šetří to zase nějaký chodby a podobně. A v druhé části je pokojíček a když se projde tím pokojíčkem, tak je tam přímo solo koupelna s vanou a dalším záchodem. Takže je to trošku netypický tím, že je to hodně specifický, ale díky tomu zase, když člověk takhle zjišťuje, jaký jsou někdy konkrétní požadavky, někdy až různý úchylky těch klientů, tak naopak z toho říkáme vždycky, že můžou pak vzniknout nějaké zajímavé řešení, že člověk nemusí aplikovat takový standard, že prostě do koupelny si musí chodit chodby třeba. Tady je to fakt tak jako nacpaný mezi ty, tady je to vlastně dobře vidět, jak jsou ty stěny vyčerněné. A ty komínové stěny a ty světlíky tam prostě dělaly různé zoubky, takže záměrem toho bylo vlastně veškerý vestavený nábytek, nebo veškerý nábytek skoro je tam prostě vestavený na míru, aby to tak nějak zarovnal trochu. Ale vlastně do těch skulinek se pak vestavovaly různý úložní prostory a tak dále. A tak já vám to ukážu už takhle v reálu. Tady je vidět jednak ten detail té terasy, co navazuje na obývák, jednak to pení potom schovaný v podlaze před tím skládacím oknem. A v podstatě oni si to ještě, tam to už bylo pak tak, že my jsme se mezi tím stali kamarádi vlastně docela dobrý s těma lidma a oni už si to pak jakoby do ještě nějak světla, stůl jsem jim radila, ale pak už třeba některé věci si tak jako dozařídili sami a fotili jsme to vlastně tak, jak to v podstatě měli. Mně pak skoro přišlo, že jsem to mohla možná víc uklidit, aby vyzněl víc ten prostor. Ale na druhou stranu zase ty další třeba fotky, co uvidíte, tak ty jsou hodně vyčištěny a tohle to je naopak tak, že tam v podstatě tak, jak lidi bydlí, tak to tam je. Ale ta nálada je tam hrozně příjemná, což samozřejmě fotkama není úplně přenositelný, ale nějak to fungovalo. Tady je vidět vlastně místo klavíru nakonec ta paní Květa dělá vlastně se ještě šperky, takže má tam šperkařský stolek a tu síť prostě to byla jejich vlastně přání, který jsme nějak od začátku uvažovali, aby tam někde mohla být natažená, tak to jsem měla i radost, že si ji tam vlastně dali. Tady je pak vidět, jak to funguje s tím propojením na tu terasu a vlastně takhle se pak zavře okno a takhle se pak spustí ještě promítací plátno. Takže právě to řešení toho obýváku je fakt hodně podle jejich osobního života. Že jsme se o tom hodně bavili, že přesně není potřeba mít televizi, sedačka je tak, aby tam bylo to plátno a tak. No. A vlastně i ten kontakt s tý kuchyně s tím stolem je důležitý. Takhle vypadá ta kuchyně za rohem. A je to takový, že je to fakt vecpaný úplně do každý skulinky. Je tam vecpaná nějaká polička, ale na užívání se to funguje a tady to vlastně tam, kde mávám tak tou šipkou, tak tam jsou schované dveře do té
technické místnosti zatím, což si nejvíc ta paní pochvaluje, že tam všechno schová. Tady to je pak dětský pokojíček, který zůstal tak jako ještě byl malinký, tak to jsme ani tolik neřešili. A tohle je ta dětská koupelna, kde jsme vybírali vlastně dlaždičky, které jsou ručně dělané v Turecku, takový cementový, hezky matný, a nějak jsme si tak říkali, že tam je takový hravej motiv, no, prostě pro to dítě. A to je navržený na míru vlastně proto. To jsem skopírovala nějak ten tvar té kapičky z toho, aby to bylo pořádně dotažený. Ale má takovou jako veselou náladu. A tohle to je pak umývátko na tom záchodě, co je společný. To je jenom pro ukázku, že zase je fajn nechat prostory pro nějakou jako personalizaci, takže když si někdo třeba chce přitáhnout něco netypického, tak se to taky dá použít. A tady je vlastně ta ložnice a ta šatna, že to je hned za rohem. A tady to je vlastně sprcha, která je jenom takhle schovaná. A třeba tady je prostě specifikum, že dřevo pokračuje i pod umyvadlo, což taky je zase nějaký technický detail, který jako někdo říká, že to je blbý, ale vlastně to jde prostě řešit. Tak když na to pak člověk myslí, tak všechno, no, ono všechno skoro nějak jde. A no, tady jsem měla radost, že třeba hezky položili ty dlaždičky, že se tak hezky potkávají v rohu s párou, tak to už jsou takové blbosti, co pak člověk řeší ještě. A tady bylo třeba zábavné to, že během té stavby vytopili sousedku pod nima omylem, samozřejmě asi 4x. Takže už jí na po 4. asi platili, myslím, snad i dovolenou, protože už byla nějak psychicky úplně na nervy a ještě jí museli snad nějaký, jako, že to začne bomboniarama nebo něčím jako ty omluvy a pak už to prostě stupňuje se. A když tam byli nějak vypouštět topeň, no tak to bylo po 4, když vypouštěli topeň těsně před stěhováním a pak nějak domontovávali tu terasu a tam jsme právě udělali úplně minimální sklon vlastně toho spádování pod tím, aby se nám tam vešlo, aby to bylo v rovině prostě celá ta skladba. Tak z toho jsem měla největší hrůzu a pak se stalo, že prostě po 5. flek u sousedky byl v místě té terasy, když začalo nějak pršet. Tak jsem byla úplně vyděšená, jestli je to tím návrhem, a nakonec se zjistilo, že truhlář, co pokládal tu terasu, tak ji prostě takhle šrouboval pěkně i skrz tu hydroizolaci dolů dobře. Tak to bylo fajn, že jsme nemuseli dělat aspoň žádný sondy a bylo to jasný. Tady je ještě detail na ten beton, to se mi vlastně líbilo v tom, že to zůstane, že to je nějaký otisk i ty původní kliky. Tady toto dobře ukazuje, že to je jakoby nějaká stopa něčeho, co bylo původní. Vždycky mi přijde fajn vlastně, když jako nejhorší je to v novostavbách, ale veškerých jako většinou dělám nějaký rekonstrukce, tak je hezký, nebo mi to přijde, že to má smysl vždycky najít nějakou vzpomínku toho místa nebo nějak ho připomenout, aby ten nový život navázal na nějaký dřívejší život nebo na něco, co je tam, nebo spíš aspoň rozeznat to, co je třeba kvalitně dá se použít. Tak ty původní kliky mají prostě krásný tvar, který se u nových klik hledá těžko třeba nebo ne tak běžně. A pak vlastně i ta textura toho bednění prkeného v těch betonových sloupech vlastně měla svůj půvab a přišlo mi to fajn tam určitou hrubost klidně přiznat, protože zase je to narušení toho, že to není až tak sterilní ve výsledku. No a to je všechno k tomuhletomu projektu. To vlastně v roce 2014, už trošku později. No a teď teda další projekt, který jsem řešila spolu s Markétou Bromovou, kamarádkou, která třeba někdy přijde taky. A tak jsme, to začalo tak, že ten klient mě nejdřív oslovil s rekonstrukcí domu nebo přestavbou, ale pak se vlastně zjistilo během toho, já jsem k tomu přizvala Markétu a pak se z toho ale vyvinulo, že jak jsme už udělali studie a začali to projednávat, že to bude na hrozně dlouho. A on mezi tím říkal, že už prostě v tom stávajícím bytě se dvěma dětma, je mu to tam malinký, takže by potřeboval, že si sežene aspoň náhradní byt. Takže jsme tenhle byt začali řešit, takže to bude jako náhradní byt na pár let na dobu té stavby, než ten dům bude hotový. Ale v podstatě se během toho projektu to zvrhlo v to, že říkal, že mu vlastně, že si ho víc a víc oblíbil, do toho nechtěl dělat kompromisy, takže pak říkal, že vlastně uděláme pořádně tenhle byt a ten dům se naopak hrozně zasekával na sousedech, který to tam nechtěli a tak.
Takže nakonec vlastně celá rekonstrukce domu padla, protože řekl, že tenhle byt mu vlastně stačí, když ho uděláme pořádně. Takže se z projektu, který měl být tak jako, že sem jednom tak vystavíme koupelníčku a jenom tady posuneme kuchyni, vlastně stala takzvaná kompletka, tomu říkáme, když se vybourá vlastně úplně všechno. Ale ten byt byl předtím funkční a je to specifický, je to v takových viladomech v Praze, které jsou ve svahu a mají takový hru s úrovněma a zároveň východ vlastně přímo na terásky a na zahrádku dokonce i z té spodní úrovně. Takže je to moc, jakoby je to specifické, jakoby je to takový skoro malý domeček. A má, tenhle byt má teda v podstatě tři úrovně. Vchází se do té prostřední, tam tady z té části, tady. A pak se vlastně pokračuje o půl patra dolů a o půl patra nahoru. A v podstatě předtím to bylo tak, že každý to patro bylo nějak otevřený a my jsme tam ale potřebovali dostat vlastně teda dětský pokoje i oddělenou zase ložnici pro rodiče, takže nějak vyvinulo se z toho to, že takový jako koncepční pojetí toho prostoru, že v podstatě to prostřední patro je obytná část, společenská část, vlastně vždycky funguje, to se ale asi s Ivanem i učíte, že funguje dobře rozdělení na společenskou zónu a soukromou zónu, což myslím, že jakoby má smysl i někdy i klidně jako v malinkým to hledat. Takže tady je vlastně to vstupní patro, je ta společenská část a z ní se pak vchází do potom schodišky už do těch soukromých zón. A my jsme se tady rozhodli to ještě zdůraznit, vlastně tu každou funkci jinak, tak protože ten byt hodně to bylo, my jsme neměli úplně nebyl tolik omezený budget a bylo to hlavně o tom naopak najít něco, co bude opravdu příjemný a bude těm lidem poskytovat prostě zážitky z toho bytu, zážitky z bydlení. A bylo to hodně o práci s materiálama, takže jsme si rozhodli, že vlastně každá ta část bude mít jinou podlahu, což jednak podporuje, vlastně odlišuje každou tu úroveň a jednak to odpovídá tomu, jak se používá. Takže v té části středové je betonová stěrka, rodiče mají koberec, protože ho neušpiní a děti mají dřevo, protože si hrajou na podlaze, ale je to takový, že se tam víc ztratí nějaké opotřebení. Tak. A ještě to ukážu. A pak byl další moment zároveň, že jsme to chtěli vizuálně ale propojit ten byt, aby to pořád působilo jednotně, což je taky fajn, když se opakuje nějaký materiál, nebo aby to mělo nějakou pojící linku. Takže tady naše pojící linka byly dřevěné obklady v podstatě od podlahy až po strop, který zároveň se v nich schovávaly různé skříně nebo posuvné dveře. A zároveň i přání toho investora, nebo to, a pak vlastně, to povím ještě, u kuchyně jenom vysunutý vlastně kuchyňský ostrůvek jakoby z plochy, ty nábytkové stěny obložený mramorem, je to jako takový šperk prostě vysunutý v tom prostoru. A tady už je pak vidět ta část, kudy se vchází a tady je vlastně průhled do toho obytného prostoru. Přání toho investora bylo mít to trošku stylem laděný do Ameriky takových 50. 60. let, že ono to ještě evokuje, jak tam vlastně jsou velký prosklený stěny a vlastně široký výhled a podobně, ale my jsme to zase nechtěli to úplně přehánět, nechtěli jsme to imitovat, spíš jenom navodit takovou atmosféru. A zároveň to bylo hodně o tom, je to takový vyčištěný všechno, je to vlastně takový prolínání aha, tak to teď nefunguje to posouvání, tak nevadí, tak to nechám takhle. Takhle třeba aspoň, aby jsme to měli. Že proto, aby vyzněly vlastně ty jednotlivé materiály, tak jsme se pak, my jsme tam vlastně hodně bojovali, nebo já to povím něčeho dalšího, koukáte na něco. Vlastně třeba i to, ten styl trochu podporuje právě ty dřevěné obklady, pak samozřejmě nábytky v tady té obytné prostoře a pak i jednak ty lamely, které vlastně měly tak trochu odslonit tu vstupní část, ale zároveň tam nechat procházet světlo. To světlo se zároveň odráží od těch skříní, které jsou v lesku, takže je to trochu víc prosvětlený.
A tady největší výzvou pak té technické části, té rekonstrukce, bylo dostat tam všechnu techniku nebo technologii, která tam měla být, protože tam jsou relativně nízké stropy, protože už je to novější stavba z 90. let. A byly tam velké požadavky na, nebo byly tam prostě požadavky na klimatizaci, která se nakonec změnila úplně celá. A tady je třeba vidět, jak je schovaná, plus se tam nějak schovávala digestoř a všechny ty trubky a všechno tam vymotat a zároveň zbytečně nesnižovat ty podhledy byla velká výzva. Tak, aby to vyšlo začištěně. Potom u té vlastně ta nábytková stěna, takhle to pokračuje na tu terasu a potom ta nábytková stěna má vlastně takovej for, že my jsme to si to tam i třeba stavěli z krabic vyloženě v tom bytě, ten ostrůvek, že jsme řešili, kde má nejlíp být umístěný, aby ta kuchyň zároveň, když je tam třeba návštěva, tak aby ta kuchyň nerušila. Tak nakonec toho vyšlo takový, i ta televize v jednu dobu se uvažovala, že bude třeba za zavíracíma panelama. A pak z toho vyšlo teda řešení, že ta kuchyně má otvírací části, takže takový ten komínek, trouby, vinotéka pod tím a mikrovlnka nad tím, tak to je vlastně schovaný všechno nad sebou s dveřma zásuvnýma do stěny, aby se to dalo právě schovat za tím dřevěným obkladem a když se to nepoužívá. A potom jsou tam vlastně tady ty posuvné panely, které vlastně schovávají to, že když že ta pracovní deska je hlubší ještě o dalších třeba 20 nebo 30 čísel a tam může člověk mít schovaný různý přístroje třeba a tak, co potřebuje mít po ruce, když vaří, ale zároveň je to hrozně snadné to schovat. A plus jsme tam, jak jsme se všechno dělalo na míru, i vlastně tady třeba koreanová deska, ty panely byly taky z koreanu, takže ještě to prosvítá, když je to pak rozsvícený, to nemáme vyfocený, ale je to úžasný. A pak jsme tam třeba schovávali i takovýhle schoz do odpadkového koše, že se jenom takhle zamete při práci odpadky dolů. No a tady je už trochu vidět teda to schodiště, který je snad skoro jedna z mála věcí, co tam zůstaly původní, kteří se nevyměňovali. A jenom jsme ho ale natřeli na černo celý, nebo přetřelo se, aby prostě tak nějak splynulo s tím prostorem. A tady je další věc, o které jsme hodně uvažovali, je vlastně, nebo obecně je to další věc, o které je fajn uvažovat, je, jak se člověk pohybuje tím prostorem, že to není jenom o tom, kde sedí nebo dělá něco nebo pracuje, ale vůbec kudy chodí a na co kouká před sebou. A tady nám přišlo, že vlastně to schodiště je hlavní spojovací můstek nebo takový krček mezi těma soukromýma částma a tou pobytovou. A tím pádem je hodně frekventovaný a že je důležitý tenhle ten průhled. Takže jsme naschvál právě tu dřevěnou stěnu, kde je kuchyně, zopakovali vlastně naproti tomu. A v jedné části je to hloubš s posuvnýma dveřma, kde to schovává šatnu a v druhé je to posuvný dveře do ložnic. Tak tady je to vlastně u dětských pokojů, je to taková předsínka, která má suplovat i hernu, že si tam vlastně, když si děti otevřou dveře, tak jim tam jde denní světla, můžou si tam spolu hrát na tom koberci. A pak tady mají šatničku, tady mají koupelničku. A takhle tam jsme, takhle, když se to zavře, a tady je v té šatně takový ještě barevný nábytek, taky na míru jsme si hráli s barvičkama. A potom do těch pokojů jsme chtěli vlastně, aby měli zase možnost si to trošku přizpůsobit jako svýmu charakteru děti, tak dostali vlastně možnost, že jsme jim pozvali ilustrátora Michala Bačáka, který maloval na stěny a děti si mohly nadiktovat, co by chtěli mít za motivy. Tak chlapeček, kterýmu bylo asi tak 3-4 roky, tak chtěl mít, zrovna obdivoval stavby a kosmonauty, ale nejvíc stavby, takže tam má a bagry. Takže tady má takový řídící stroj a jeřáby a tady právě probíhá něco hrozně akčního a tady má pak tematiku kosmonautů. A tady vlastně oba dva vlastně procházejí ven a aby jim nebylo smutno, protože byly ještě docela malý ty děti, tak jsme jim udělali ještě takovýhle posuvný dveře mezi těma pokojíčkama, takže se to můžou propojit a hrát a vlastně volat na sebe z postýlek třeba. A holčička už byla starší a ta si ta hodně prostě cestuje ráda, takže dostala takovou mapu, kde má právě, kde je co jako zajímavého. A pak jsme vlastně v té koupelnici jsme zase pracovali s dlaždičkama, které jsou
poměrně drahý, ale skvělý v tom, že jsou hraví a dají se skládat ty kosouhelníky do různých obrazců. A my jsme si to vymysleli tak, že by to bylo zábavné, aby to přicházelo, takže jsme to pak to dopadlo, takže jsme to panu řemeslníkovi, že tam byla třeba jeden den 6 ráno, dřív než nastoupí obkladač a skládal se mu ten dekor opravdu na podlahu, na zem, aby jsme si byli jistí, že to položí jako do toho správného obrazce, který jsme si předtím vykreslili. Tak to jsou takový jako zábavy, když to člověk přežene někdy s tím. Ale tak zase to pak jakoby má ten hezký detail. No. Tady je třeba pak schovaná voda vzduchotechniky v takovéhle kapsičce a, no. A zase se tam opakuje ta dýha. Tady to je vlastně zase, je to už v té patře ložnice rodičů a tady je zase schovaná vlastně vzduchotechnika v těch mřížkách a pokračuje tady. A vlastně jsou tam zaschované ty posuvní dveře, které pak procházejí do koupelny a do šatny. A ten koberec je právě super, protože je úplně hrozně příjemný. No. A hlavně dělá takovou jako živou mapu, že vlastně pro nás, my jsme tam hodně diskutovali, že ty materiály jsou svým způsobem živý, že mají v sobě nějakou, že nejsou jako fádní, že prostě člověka nějak inspirují nebo těší, ať už na pohled, anebo hlavně na dotyk. Takže na to pak navazuje v té koupelně materiál, tady ještě průhled do šatny, že pak v té koupelně navazuje na ten koberec vlastně v hodně podobné barvě materiál, který má reliefní strukturu, takže zase na dotyk bosky to člověk jako si uvědomuje, že po čem chodí. A pak v rámci toho, jak jsem zmiňovala, že tam byly ty technické výzvy, tak největší byla právě v téhle koupelně, kde bylo potřeba schovat nějaký revizní otvory pro tu klimatizaci a větráky a osvětlení a bylo toho spoustu, tak jsme nakonec to řešili pomocí takového lamelového podhledu, který vlastně pak se dal v částech vysadit, ale zároveň všechny ty revizní okraje a hranky jsou schované až zatím, takže to člověk vlastně nevnímá. A je v tom zároveň vsazený světlo a dotváří to takovou intimní náladu té koupelny, že ten podhled je relativně nízko, ale vlastně to nevadí, protože zase mám pocit, že to někam pokračuje. No a to už jsou taky detaily. Třeba, že jsme tady kreslili ten spárořez těch hexagonů asi na milimetry přesně. I ty baterie tak, aby to přesně vycházelo na míru a pak to ten obkladač musel asi tady ty, kvůli tady těm bateriím, aby vyšly přesně na tu spáru, tak to chudák musel po půl centimetru, to nevycházelo, tak to musel předělat na té jedné stěně. A tak, no, tak to jsou zase takové zábavičky ze stavby. A no, tady jsou, takhle to pak vypadá v noci, když se rozsvítí krb. No, parádní. Takže tak, kolik je hodin? Je to dobrý? Je to dobrý. Já mluvím rychle. Chcete se k něčemu vrátit tady? Tady ještě možná, co mě napadá, můžu takhle vidět ještě to schéma, to znova vrátit. Tady je ještě pak taková vychytávka, že my jsme právě hodně diskutovali tu otevřenou kuchyni v tom prostoru, tak jsme jim vlastně místo záchodu pro hosty, který jsme vlastně dali do toho dětského patra, tak jsme jim tam a vedle něj je technická místnost. Tak potom místo původního záchodu, který byl hnedka takhle u vstupu, tak jsme v tady té místnosti u toho vstupu udělali takovou černou kuchyni, kde mají vlastně pultík a spižírnu a mrazák a v té čisté kuchyni už je jenom prostě taková ta příruční lednička a tak. Takže když člověk přijde domů, tak si hodí tašky sem, s nákupem, tam se většina věcí uklidí a pak už jenom ty víc používané věci se nosí sem, což nám i po nějakým už pár více jak roce užívání vlastně si pochvalují, že to funguje, no. Že tam je to, co se všechno schová, prostě ten bordel, protože v té otevřené kuchyni to přece jenom už jakoby člověk nechce mít všechno vyndaný. No, tak já jsem to vzala tak hodně technicky, nebo ne? No, a kdyby si to teda vzala znovu materiál, aha, je to mramor, no. Ten jsme scháněli asi 3 měsíce. Objeli jsme asi 5 různých skladů kamene nebo kameníků. Všechny v Praze jsme zkoušeli a furt jsme nemohli najít nějaký, který by měl dostatečně výraznou žílu. Tak jsme pak dostali doporučení na kamenictví v Hradci Králové a jeli jsme s Markétou do Hradce Králové podívat se do skladu kamenů a tam jsme
našli ten kámen. ne, nevím, firma to byla, nevím přesně. No, ty. Takže s tím byla taky zábava, no. Ten byl na poslední chvíli, že ten jsme fakt řešili jakoby kontinuálně několik měsíců, aby se našel ten správný. A ty dýhy, ty jsme vlastně byli, to bylo taky hezký, že jsme byli vyloženě s tím truhlářem v dýhárně, aby se, kde to bylo skvělý, protože oni tam mají ty dýhy vyskládaný pod takovýma peřinkama nebo pod prostěradlem, že jsem říkala, že jsou jak lidi v nemocnici, nebo skoro jak v márnici to bylo teda jako. Ale byly tam prostě, že takhle leží a jsou přikrytý těma prostěradlama a člověk řekne, co potřebuje za strom a jaký zhruba množství. A oni ho vlastně vezmou a můžete se, ukážou vám ho, abyste viděli, že my jsme vlastně věděli, že chceme, tady to třeba ukážu ještě, že chceme, aby tam bylo trošku toho fládrování, aby to bylo trošku divočejší, ale ne zase úplně přehnaně sukatý, ale zároveň, aby to, je to dub, ale aby to nebylo moc rovnoletý, takže jsme, že tady je to třeba v té části rovnější, takže nakonec to byla takzvaná nepravidelná sesázenka, nebo jak tomu to truhláři, dýhaři říkají, že vlastně kombinují pláty, někde je to dřevo jakoby klidnější a někde je živější a aby se docílilo toho efektu, tak to třeba prokládají. Ale tak nějak nenápadně, takže to není úplně jakoby vidět, ale je to stylem, že se to neopakuje jako to rozbalené dřevo. Ale vybrali jsme si vlastně, pak nám i ukázali v počítači, že mají naskenovaný vlastně celý ten rozvinutý strom, takže v celém bytě, to jsme museli vybírat, věděli jsme, kolik toho potřebujeme, aby v celém bytě to bylo z jednoho stromu velkého, aby se nestalo, že někde bude, protože každý strom má trošku jiný zabarvení, tak aby se nestalo, že se to, že to neladí. Ale je trošku stáhnutý farebně. To je trošku možná i těma fotkama, ale je to na schvál dělaný, tak aby to bylo, je to matový, je to olejem a je to spíš do neutrálu, no, aby to nebylo moc žlutý. Tak, a pak jsme vzorkovali, hodně vzorkovali, no, vzorkovali jsme tady i bílou barvu, matnou bílou. Je to jako třeba na to upozorňuji, protože není bílá jako bílá, takže pak, když se ladí bílá malba, bílý nástřik a bílý třeba vypínače nebo bílej korian, na to nejvíc pozor, bílej korian rozhodně není bílej, nebo je dobrý si to zkusit. Ven má několik bílejch, ještě máte v té vzorkovnici, ale ne, ani ta polár bílá není úplně bílá třeba, no. Takže to byla nejvtipnější asi zážitek, když jsme tam stáli a koukali jsme na tři bílé desky a říkali jsme si, která nám přijde nejvíc čistě bílá. Tak, no, takže... Tak jo, tak pak můžeme ještě vrátit, kdyby vás něco zajímalo, no. Ale takže tady vlastně náš záměr byl to nechat, že všechny, na těch fotkách to pak vypadá tak nějak přirozeně, ale v reálu to pak jakoby dotáhnout do toho momentu, že třeba ty posuvné dveře, že jsou všechny začištěný, že u všech jakoby dolíhají spárky, nebo že tam není žádný olištování. Ono v podstatě to, co vypadá přirozeně, nebo tak, že to člověk nevidí, že úspěch je to, co jakoby nevidí tyhle ty technické detaily, ale je to vlastně to nejtěžší, největší piplačka potom v tom reálu té stavby toho docílit. A tady to bylo super, že jsme měli možnost fakt pracovat s věcma hodně na míru, že normálně už pak začne ten budget jako to limitovat, když ty řešení na míru, ale že třeba i, nevím, u skrytých zárubí většinou ty lišty jsou prostě hliníkový, tak se musí nastříkat, aby byly bílé, aby to nerušilo, nebo takový jako pak nějaký protikusy na posuvné dveře, kam se zapadá zámek, se musí v té stěně schovat a tak. Tak je to tam plno takových jako schovaných věcí, které když už... Vlastně jsme to i slaďovali, aby všechny uchytky na těch atypických dveřích měly podobný tvar a jednoduchost, že to jsou pak takový detaily, které vlastně se propisují celým tím bytem, ale dávají mu pak nějakou takovou propojující linku. To jsme vymysleli my, no, taky. To byla hrozně dlouhá diskuze, co tady by mělo být za světlo, tak nějak to takhle vyšlo nejzábavnější, no. Dělat kousek. Tyhle ty jsou prostě skrytý zárubně a dodávaný typový, ale vejška jakoby na míru přesná, aby to sedlo s těma podhledama, nebo to bylo nějakých 2,40 tady, myslím. Ale ty posuvy jsou všechny pak na míru, no. A ty jsou, no, ale na to jsou typový vlastně lišty, do kterých se to dá zacvaknout. Ale ty vlastně k tomu taky hodně doplňují přesně, že to vlastně neruší.
No, tak a teď mám třetí projekt a to je sice v podstatě, já to budu mluvit teď možná bez obrázku, nebo takové to jsou půdory aspoň. To je v podstatě, tam jsem byla, to není úplně byt pro někoho, bylo to byt zařizovaný na, v podstatě na výstavu, která probíhala před rokem v Pařížský, možná tam někdo i byl z vás se podívat. A mě do toho vlastně pozvala Ingrid z Inside Decoru, který taková webová stránka, která to pořádala. To nechci nějak se v tom zamotat, ale každopádně koncept byl, že mají k dispozici dům v Pařížský, kde jsou velkorysý byty, v podstatě na každém patře jeden byt. A chtěli ukázat, měla to být jako výstava interiérového designu a přístupu k zařizování bytů. Takže byly pozvaný 5 architektů či interiérových designérů, aby v podstatě dozařídili ty, aby udělal každý jakoby ten interiér nějak jinak. A dostali jsme zhruba rozvržený, pro koho by ten byt měl být a v jakém duchu, aby jsme to úplně neopakovali se. Ale v podstatě pak tam byla daná poměrně volná ruka, ale ta volná ruka byla jenom zdánlivá, protože třeba já jsem na to neměla vůbec žádný budget, takže to není až tak volná ruka, když se to má zrealizovat a jakoby nějak několik měsíců to má fungovat. Takže já jsem vlastně měla byt, který byl v posledním patře a měl skvělou střešní terasu, byl hodně specifický, protože měl 2 patra, v podstatě mezonet, horní bylo už hodně podkroví. A pak byla ještě teda ta terasa a z toho ještě byly 2 byty, vlastně byly, že se ještě dali stavebně měnit v době, kdy se ta výstava vlastně potvrdila. Takže tam mohli si vymýšlet povrchy a tak. A já jsem na to vlastně kejvla někdy v únoru a pak se až do dubna třeba děli nějaké jednání, na základě kterých vyplynulo, že my v tom bytě už budeme, my ty další prostě, budeme v těch bytech už to mít úplně hotový stavebně, což bylo jakoby pro mě třeba zásadní omezení, protože mám vždycky radši možnost pracovat, protože jsem víc architekt, nejsem designer i vystudovaním, tak radši pracuji s prostorem už od začátku, mám možnost bourat nebo pracovat s dispozicí, pracovat s materiálama, tak jak jsem to ukazovala předtím. Takže tohle bylo pro mě jakoby hodně limitující, ale zároveň už bylo dost pozdě na to říct, že se toho nezúčastním třeba. Takže bylo nějak nutné se s tím jakoby poprat. A tak pro mě samotnou to byla výzva, protože ještě jsem pak vlastně zjistila, v jakém standardu jsou ty byty řešený. A z mýho pohledu ty byty byly řešeny dost sterilně a dost jakoby vlastně, že úplně, myslela jsem, že jak to původně prezentovali, že to budou dubové podlahy, nějaký bílý a dubový nábytky dýhovaný, takže to bude vlastně hodně neutrální a půjde do toho dát ledasco a jakkoliv to přizpůsobit. Ale v reálu, když jsem to pak viděla, tak jsem se vlastně trošku vyděsila, protože to bylo, nebylo to tak neutrální, prostě promlouvalo to nějakou řečí, ale takovou sterilní vlastně. A pro mě byla výzva, ten byt měl být pro mladý pár. Oni k tomu připravovali i takový příběhy, takže můj příběh byl, že je to snad designer a architektka, nebo naopak prostě. Mělo to být ještě, dohodli jsme se, že bude vlastně zacílený na český design, na českou scénu. Takže jsem, no a tak jsem to chtěla, aby to bylo taky trochu jako zabydlený, svěžejší, nebo aby to prostě mělo jinou atmosféru a byla to pro mě výzva, jestli jenom tím, že tam můžu nanášet vlastně nové věci a zařízení a volné nábytky a nějaký světla, tak jestli tím vlastně půjde vůbec změnit ta atmosféra nebo ten charakter toho bytu. Ale myslím, že nakonec se to jakž tak nějakým způsobem povedlo. A já ještě tady ukážu, že možná zase v tom nějakém, i v tomhle jsem se snažila nějaký, jako najít pro sebe nějaký koncepční jakoby pojetí toho, jak to bude zařízený, jak to bude řešený. A co jsem ještě mohla ovlivnit na poslední chvíli, bylo, protože ten byt byl plný vestavných nábytků, to jsou tady ty tmavé části, které ještě mají takový různý zoubečky a ničky a odskočení, což bylo právě ten moment, kdy mě to jako vyděsilo, že to pak vůbec nepůsobí tak neutrálně, jak jsem si to představovala třeba. A zároveň toho tam bylo hrozně moc, takže tam nezbývala třeba vůbec žádná volná stěna skoro. Tak jsem říkala, že to nemám kde vystavovat, co? Takže jsem aspoň mohla jako zastavit, že tam nebyly namontované nějaké místa, ty nábytky.
Tak to byla jedna věc, jako uvědomění si, že je fajn třeba mít někdy v bytě volnou stěnu. Že úložní prostory jsou sice prýmá, ale jako tady jich bylo až skoro příliš. A pak, co bylo pro mě důležité, je, vlastně jsem přemýšlela hodně nad tím, jak se tam člověk zase pohybuje, co tam jakoby potkává. A staly se pro mě důležitý takový dvě stěny, které, já jsem tomu říkala, takový jako vstupní obrazy, že když vejdu do bytu, co je první, co vidím, to je takový jako charakteristika, nebo co na mě udělá dojem, že se konečně cítím jako doma. Ten byt měl být jakoby náladou pojetý jako takový útočiště, kde člověk se zrelaxuje z toho, že přes den něco řeší, prostě je v hluku velkoměsta a tam přijde a měl by se jakoby uklidnit a být ve svém světě. Takže i z toho důvodu byl ten prvotní obraz důležitý. Takže jsem využila tady jednu stěnu, která pak měla být zastavěna skříněma, takže mi dovolili ji pomalovat, jak jsem chtěla třeba. A pak byla druhá stěna v obytném prostoru, zase když se vyjde vlastně po tom schodišti nahoru, tak zase co mám první proti sobě, že to jsou takové jako dvě charakteristické stěny. A protože ten byt byl hodně sterilní, tak jsem chtěla tam vnést nějakou ruční práci, že mi přišlo, že všechno je to až tak jako perfektně udělané, že je to až jako nelidský v něčem, že ta chyba právě jakoby něčeho, co je rukou udělaný, ať už nebo něco, co je prostě nedokonalý, má hrozný význam podle mě. Takže jsem ty stěny chtěla malovat trochu šmouhatě a trochu ručně a nakonec jsem z toho udělala takový experiment, protože můj táta je restaurátor a suchař, ale pracuje hodně i s omítkama, vlastně s klukama na několika projektech i realizoval vlastně takový specifický omítky, tak jsem se ho tady pozvala a protože to musel být zadarmo, tak jsem vyždímala tady vlastně nejvíc rodinu a kamarády, to se tak jako navízí, takže tatínek tam se mnou experimentoval. A vyrobili jsme tam takový jakoby dekory, já vám to pak ještě to tam ukážu na těch fotkách, no. Tak já možná půjdu rovnou na fotky a pak se když tak vrátím. Možná ještě, nebo já ještě u té dispozice řeknu, že to spodní patro jsou tak ložnice, každá ložnice, je to takový spíš hotelový formát a dispozice, že každá ložnice má svoji koupelnu. A bylo, tam byly navržený už takový jakoby šedivý výmalby, který jsem tam nechala, protože to mělo být jakoby takový, ono je to tam i takový temnější, tak to mělo být takový jako intimnější patro. To horní je už takový, tam jsem je přimluvala, aby to dovymalovali bílé, aby bylo krom té jedné stěny vlastně už takový světlý a vzdušnější, tím, jak už se člověk posouvá nahoru a pak to největší nadechnutí. A je ten prostor takový otevřenější a jak už pak vyjde na terasu, tak už tam je největší nadechnutí. No. Tak tohle to, byl tam takový fór, že tam byla prusklená podlaha, to už bylo navrženo v rámci toho bytu, která jakoby tady působí dobře, že do té haly přináší denní světlo. Horší je to nahoře, protože je to chodbička v kuchyni mezi tou vysokou částí a varným ostrůvkem, takže představa, že tam třeba někomu spadne hrnec plné rajčatový omáčky třeba, je už sama o sobě dost děsivá. No a tady ta stěna se teda stala takovým jakoby pozadím i zároveň, že tam bylo místo dát nějaký teda nábytek aspoň někde kumulovat, takže jsem tady vlastně jsem to na to, jak normálně mám ráda méně věcí, tak tady jsem to zabydlovala jakoby hodně, aby to trošku přebylo prostě ty věci, to, co tam už bylo vestavěné. A vybírala jsem teda od kamarádů českých designérů nebo umělců a pak i od různých českých výrobců. A v podstatě, co já jsem zjistila, co je kdo mi ochotný zapůjčit zadarmo, a nebo co je k dispozici a z těch věcí jsem pak vybírala. Takže to bylo sice super, jako, že mám volnou ruku vybrat cokoliv, ale zároveň to bylo jako limitované tou možností to jako produčně sehnat. A pak se to tak nějak jako ladilo dohromady, ale měla jsem z toho jakoby radost, že jsou tady třeba i takový jako bizární kousky pak od studia Oáza, Kláry Šumový a Dirka Vrajta. Vlastně tady ta palma, kterou miluju, kterou měli kdysi na design bloku a přišla mi super, tak a je to světlo zároveň, tak to byly takové jako kombinace prostě věcí, které i byly o tom, i vlastně mě to nějak to vybavení jako odpovídalo mě samotný, co mě baví, co mi vyhovuje, i jako kombinovat, nebát se kombinovat věci, které k sobě zdánlivě vlastně vůbec nepatří třeba, takže je to i jako stará sedačka od modernisty, takový redesign a pak tyhle ty jakoby i trošku bizár kousky a různě to ještě uvidíte. Tak třeba obrazy od Iry Svobodové, kterou mám ráda taky.
Ty se vlastně procházejí celým bytem. Tady to jsou vlastně od kluků z Deformu, to jsou prototypy zrcadel takových, který mi půjčili, protože mají prostě dlouho na skladě. A tak, tady je pak ložnice jedna. Zase tady jsme to i vlastně dávali, jako půjčovali nakonec knížky, talíře, no, plno, jakože to trošku to bylo šílený. Tohle to tady bylo, to je takový torzo nábytku, tohle ještě to bílý, co bylo doplňovalo ten dýhovaný nábytek, doplňovali takový bílý kusy, jakoby laminový, ale ne úplně, a ty měli nádych do fialova, z čehož jsem málem jakoby umřela, že to prostě jsem říkala, jak je to možný, že to nikdo nevzorkoval, ale stává se. A pak jsme se dohadovali s někým, jestli jako to vidím jenom já, tu fialovou, nebo to je tak doopravdy, ale tak to jsou takové historky z zákulisí, no, prostě to člověk potkává. Pak, no, tady to zase byly, vlastně já jsem jakoby dělala jenom takový zákoutí, já jsem jako snažila jsem se odprostit od toho, co tam je, a v podstatě dělat jenom takový zákoutí, který byly doplněny nějakýma takovýma i osobníma kousíčkama, a hodně tam hrály právě stolní a stojací lampy, které, protože tam byly daný světla a ty interiéry byly totálně přesvětlený takovýma jako přepálenýma světlama, který kolikrát byly i ledkový, anebo byly nějaký jako jiný a měli různou barvu i teploty světla třeba. To je taky dobrý si pohlídat, že vlastně se míchá žlutý a bílý světlo, tak to není úplně hezký. Takže já jsem během té výstavy pak zakázala skoro, když jsem tam mohla to teda domlouvat, tak jsem zakazovala rozsvícet ty hlavní světla a nechávala jsem, aby jenom svítili těma doplněnýma lampama, které tam dělali hezkou atmosféru. Tohle to byl takový pomyslně jako dětský pokojíček, kde zase od kluků z Deformu vlastně poprvé tam postavili tady tu knihovnu, že to tam se mi přinesli a postavili, řekli, že měli akorát čerstvý první výrobek od ní, protože ji vyrábí, myslím, anglická značka. Pak zase od Kláry s Dirkem tady ta lampa Láska, kterou mám taky ráda hrozně, a od kamarádů s Dechem tak plamínek a tak. Tak to jsou takový kousíčky. Od Máši Makévy vlastně ty ilustrace krásný zapůjčila, tak ty to tam tak jako dotvářely. No, tady to je taky od Dechem vlastně taková svítící váza. A pak byl pokoj jakoby pracovná, tak tam je zase vlastně třeba od pana Hepnara zapůjčený, jsem měla dvě lampičky, tak to jsem byla ráda, že se tam objevily takové jako specifické kousky. Tohle to bylo od modernisty zapůjčený, od Kuby Berdycha vlastně z Kubusu a od Master, tak jsou to takové jako slátaniny, které jakoby byla snaha to, ale skrz nějaký materiál nebo nějaký jenom takový jako sladění, prostě sladění, no. Tak koupelna, kde byl asi nejdražší věc, co v tom bytě byla půjčená, byl ten koberec. Ale nějak jsem chtěla, aby nebyla tak sterilní, tak mi přišlo, že místo rohušky se hodí a kytky. Ještě to pak povím dál, no. To hrály roli. Fotky mi vlastně dělala potom kamarádka Beth Orten, fotografka, která fotí víc módu nebo takový fashion story. Ale jsem tam i interiéry, ale právě mi to hrozně sedlo, protože jsi to nefotila tak jako typicky, jak se fotí interiéry, ale ona vlastně často má v těch fotkách i trošku jako chybu nebo zrnění a má silnou atmosféru a vlastně jsem chtěla, aby to právě podpořilo i ten koncept toho zařízení, což myslím, že se povedlo hezky. Ale tady je třeba vidět jakoby ta lampi, nebo já vám to řeknu třeba až potom. Budu úkol pozorovat na ty věci, co mi tam vadí. A tady, no, tak tady jsou ještě ty obrazy super. A tohle to už je pak to horní obytný podlaží. Tady je právě ta další lampa od Antonína Hepnera. Křeslo ještě od modernisty. A tady nějaké moje knížky. A právě v tomhletom obytným patře hlavně. Nebo já jsem chtěla, aby celý byt byl jako taková oáza, aby tam byl hrozně moc kytek. Tak jsem měla i domluvený květinářství, jenom to pak dopadlo tak, že ty kytky nebyly až tak veliký, jak jsem celou dobu měla pocit, že domlouváme. Takže to mělo být ještě mnohem větší džungle, ale... Cože? No, to je oblíbená. A potom jádrem toho obětního prostoru se zase stal velký stůl, který byl vyrobený snad jako jediná nebo hlavní věc na míru pro tenhle ten projekt, pro tu výstavu.
A židle jsem se rozhodla, že budou poskládaný myšmaš, protože je těžký vůbec půjčit někde 10 židlí stejných, takže se z toho, ale vlastně to i často vyplývá někdy v interiérech, že lidi taky nemají na to koupit 10 stejných židlí, no, takže to tak jakoby, a byl to zase vybraný takový průřez s takovýma klasikama, jak českýma, tak dánskýma. A ten stůl právě, možná tady bude ještě v detailu, dělal kamarád Matěj Hájek, který je sochař a pracuje hodně se dřevem. A tak jsme se, já jsem ho požádala, jestli, protože jsem viděla předtím, co dělá a moc mi to líbilo, tak jsem se s ním domlouvala, že bych tam ráda vystavila nějaké objekty a zároveň, že bych tam potřebovala ten stůl jídelní. Ideálně takhle jako hodně veliký, bylo to 2,80 dílka a 90 šířka. A když ho tam nesli po tom schodišti, tak zbývalo asi 5 cm na to, aby se dal vůbec vytočit a dostat se tam. A on dělá vlastně hodně často takové hrubé věci, ale tady se pak, jak to nějak viděl celý dohromady, tak se rozhodl, že vlastně ten stůl bude, bude vlastně mít takový, že bude hrubý jenom jakoby v té textuře a má vlastně zabroušený hrany, které třeba tady sednou s tou židlí krásně. Ale vlastně to je úplně, jako je to fakt úplně artefakt ten stůl, byla jsem z ní nadšená. A je to kombinace vlastně motorovou pilou nařezaných dubových a ořechových fošen, které jsou pak slepený takhle bílým epoxidem. A několikrát hrozně moc broušený a olejovaný. No. A díky tomu vlastně, on slepoval dvě vrstvy nad sebou, takže díky tomu pak vznikla takováhle ohromná plocha. A od Bety je tam vlastně ta zadní fotka, takový lightbox, který tomu dodával ještě barvičky a tady je trochu vidět ještě tady ty, toho našeho dekoru. Já jsem chtěla vlastně, to byl ten dekor, co jsme tam vytvářeli s tátou a ta stěna je celá jinak taková šmouhatá, to jsme dělali houbičkama, jak jsme to vyvíjeli, ale v podstatě jsem chtěla, aby to bylo jako takový pozadí a vlastně stíny těch rostlin, protože jsem myslela, že tam bude fakt ta džungle, že to budou jenom takový jako ozvěny a že to tomu bude dodávat hloubku. A takhle je to potom rozsvíceno a no, tady třeba už začnu, že ty klima jednotky prostě je lepší dělat ve stavních, v takhle drahých bytech třeba a tak. A pak vlastně tady jsme sladili, to tam byly vlastně ty dřevěné obklady a k tomu je od Matěje tady ta socha dřevěná, kterou jsem právě do tohle toho dřevěného koutku tak nějak jako vydala, aby si tam povídala, pak je tam ještě půjčená grafika vlastně od Evy Eisler tam byla a tohle bylo taky od Deformu, jsem takový prototyp, co měli. A tohle už je ta terasa, kde je od tátova socha, třeba jsme tam dopravili, aby to tam zabydlala, byl tam plynový krb, který jsme tam nějak dovrtali pod tou terasou. A takový zimní květiny, protože to trvalo od listopadu do prosince. A no, a tady byl super výhled na Prahu. No, tak to je všechno, tady mám pak ještě nějakých pár fotek. Oni to, no, to bylo, jakoby záměr byl, že by to měli pronajímat i s tím nábytkem, i s tím vybavením, ale nakonec to vlastně zkrouhli, ono to, ten dům má Pražská správa nemovitostí, a oni to vlastně zkrouhli, takže nakonec si vůbec nic neodkoupili a vůbec nic jakoby nenechali a v podstatě to, nebo aspoň z těch bytů, co já vím, no. A v podstatě to vystěhovali a pronajímá se to vybavený snad IKEA, to někdo někde viděl jako inzerovaný, což je to smutný, no. Ale bylo to zamýšlený tak, jakoby ta původní myšlenka byla vlastně, Ingrid je Brazilka a říkala, že je to právě po vzoru výstav, který se konají takhle v Brazílii, na interiérový design, že to má, že to propojuje jak klienty, tak architekty a designéry, tak výrobce nebo dodavatele. A mělo by to být pro všechny, že když se to jakoby správně propojí, tak z toho můžou mít benefit vlastně všichni, protože jakoby zároveň to fungovalo hrozně dobře v tom, že lidi mohli fakt, když tam chodili na ty prohlídky, tak to viděli tak, jak to působí jako celek, což je někdy jako pro ně těžké, aby si představili. Takže tak no. Takže drží dobře, no. A jako dokonce já jsem po ní chtěla černý. No, to je vždycky tvrdí, že jo, ale jakože to máš, tak je vysoké. Jo, drží, ale dobře. Jsou, ale oni mají tam lanka zpevňující, takže to,
drží. Já jsem dokonce po ní chtěla právě, aby tam byla černá překližka, ale aby nebyla hladká, aby měla texturu, tak kvůli mě ještě vybrousili, jakože je to lehce kartáčovaný černý, že v tom je relief té kresby. Čiže no. To, co tvrdí, že to může být narvané knihami, tak to platí. To si myslím, že platí se jí ze stenu. A vlastně oni mi tam i přizpůsobili mi tam, já mám ještě nějaké pár fotek z toho procesu. Tohle byl výhled, když jsme tam ještě byli fotit, takhle to tam nějak bylo během stavby ještě. Já jsem myslela, že najdu fotky, jak to tam vypadalo nezařízený, ale já jsem to nefotila, tak to vám neukážu, bohužel. Ale možná se to ten jeden byt zůstal v tom designu, jakoby, co byl ten původní návrh, takže to asi bylo vidět jakoby pro srovnání, kdo tam byl. No. To je táta na schodišti. Ta kuchyň třeba tu jsem naschvál nefotila. No, ta byla, tady je vidět ta růžová, právě ta fialová. No nic, tady jsme malovali ty šablonky, tady to je ještě, tam byly krásné západy slunce teda. Tady kluci montovali tu knihovnu právě, tak to mě bavilo. A tohle to je ještě jenom při instalacích, tak tady je třeba zase jakoby zase je to jakoby i o nějakém aranžování, že jako průhledu, ale zároveň ta klima jednotka teda je třeba podle mě hodně rušivá a tak. No. Tohle je ještě detail toho stolu. Tak tenhle projekt vlastně, já jsem na tom jenom chtěla ukázat, že co pro mě osobně bylo jakoby takovou výzvou, nebo co jsem si dala, že to bude aspoň jako k čemu to mi může být jako zajímavý, co se na tom dá vyzkoušet. Jestli se vlastně i jenom tohleto zařizování nebo zabydlování dá jakoby výraz by to někam i posunout vlastně jinam, než jak je, tak myslím, že dá a myslím, že tady byla fakt i cesta toho nebát se jakoby to kombinovat trochu eklekticky dohromady. No. Jo, tak ty tam vidíš, ty jsi to ještě neviděl ty fotky. A kolik je hodin? Tak dobrý, tak jo. Tak já ukážu ještě projekt, který jsme začínali s Ivanem. Ukážu možná nejdřív skici, když tady začínám od těch výkresů. Na tom jsme vlastně, začínali jsme na tom, asi společně jsme dělali studii a pak ještě projekt pro stavební povolení. Já jsem pak odešla, takže už se do dělání stavby a interiéru jsem už dokončovala sama. A ten, pro toho klienta jsem předtím dělala nějak byt a pak po chvíli přišel, že se zbláznil, že mu to stavění nestačilo, že si koupil teda chalupu a nejenom malou chalupu, ale chalupu se stodolou, ještě takovou usedlost prostě na samotě, na nádherný louce, na nádherném místě. A ty domy byly posazený krásně takhle do L s takovým malým průchodem mezi nima. Což jsme, a vlastně od začátku jsme to brali, že to má být rekonstrukce a má se to zachovat, co nejvíc to jde. A my jsme vlastně zvolili takový koncept, že zvenku se nebude dělat moc výrazných zásahů a víc zásahů bude jakoby uvnitř, aby to zvenku spíš zůstalo prostě vypadat tradičně a v podstatě chalupa má fungovat jakoby jako dům na celoroční pobývání pro toho klienta a jeho rodinu. A ta stodola má být víc jako takový party house prostě a pro návštěvy a takový letní obývák. A my jsme tím, že jsme vlastně nepotřebovali teda tolik užitné plochy, tak jsme měli možnost vlastně něco vynechat a řekli jsme si, že necháme ty obytné prostory obě otevřený až do podkroví vlastně, nebo do krovu. Jednak protože tam jinak byly docela nízké vejšky, takže aby se tam vlastně člověk mohl nadechnout a jednak i proto, aby vyzněl vlastně v každém tom domě nějaký takový původní charakteristický pavet, což byla v té chalupě černá kuchyně, taková suchá až skoro, a v té stodole průhled skrz naskrz. A pak jsme k tomu ještě, to byla další taková legrační skica, jsme do každého toho domu vlastně vestavili takový jakoby černý komín, jsme tomu říkali, nebo věž, ve který se schovali vlastně nový, hlavně hygienický zázemí, koupelny a tak no. A vlastně kolem toho se pak házelo do té části, která byla připatrovaná, kde je spaní. No a můžu ještě ukázat úplně rychle dispozice. A nebo k ním se pak vrátím, to si zvědavej na ty obrázky. Asi já to vím, jo. Jo. Tady... U
úplně jednoduše ta... No, ono je to v podstatě jakoby... Nevím, jestli to má... No, ale tak já to rychle ještě popíšu, když jsem to úplně nechtěla popisovat, ale... V podstatě tady je ta roubenka je pojatá na schvál víc tradičně, přestože jsme v jeden moment, po té, co se tam vystřídali asi 4 technický konzultanti a dozor, nějaký stavební technici a podobně, který postupně hlásili, že to nejde zachovat a že to je lepší zbourat, tak se vyměnil a přišel další a ten chvíli špekuloval nad tím, jak by to šlo zachovat. Až jsme pak došli všichni k tomu, i včetně klienta, že bude přece jenom lepší to zbourat. Takže jeden moment roubenka zmizela. A pak vznikla. Nechala se ta černá kupit a pak potom spadla. Jo, no vidíš, takže... Spadla polovice a ten stavebník povedal, že jako nebude riskovat život u svých chlapů. No. Takže to, ale je to rekonstrukce pořád, ale zůstala v podstatě, její stopa zůstala, my jsme ji vlastně postavili v úplně skoro původním tvaru, rozměru, jenom jsme trošku zvedli střechu, aby se tam líp vešlo to podkroví, ale co je na tom zásadní je, že jsme pracovali vlastně s původníma materiálama, teda s původníma technologickýma postupama, jak se opracovávaly materiály, takže je to ručně, všechno je to ručně opracovaný, což už se často neumí, anebo se to nedělá, protože dneska už je to mnohem dražší, než když to dělají stroje. Ale je to právě, to přináší půvab, že ta výzva pro mě tady toho projektu byla, jestli se vůbec jako dá imitovat ta stará, protože on furt tam chtěl zachovat toho starého ducha té stavby. Takže pak byl úplný paradox, že jako se musela zbourat teda. Tak byla výzva toho, jak tam tu náladu dostat. A myslím, že zase díky tomu práci, vlastně té nedokonalosti toho ručního pracování toho dřeva se to tam nějakým způsobem dostalo. A ta stodola, tam už to bylo uvolněnější, tam se vlastně už jsme mohli i dělat třeba betonové věci. No, takže tady já asi ty půdry si jenom takhle prokliknu, že prostě tady je pobytová část v černé kuchyni, zůstala černé kuchyně, tady je pak schodiště nahoru a ložnice a hlavní koupelna a tady mají nějaký technický zázemí, dílna, kde vlastně bydlí nejvíc teďko. Tady měl být sklad a pak se z toho postupně stávala dílna a moje první poslední výkresy byly i na zařízení do té dílny dokonce, takže tam se tráví hodně času, přidali jsme tam topení právě, aby se tam dalo pobývat. A stodola je právě takový letní obývák a po patře se jde, tady je schovaná pod schodama saunička a po patře se jde potom nahoru, kde jsou zase ložničky pro hosty a tady je otevřený prostor a tady je, se vyjde na takový patírko a nahoře je koupelnička a zase dva pokojičky. No. Tak to úplně takhle jednoduše. Ty výkresy ostatní vám asi ukážu, že potom. A fotky mám teda, fotky mi dělali Boys Play Nice, který tady prezentovali nějak minulý týden, tak s nima byla skvělá spolupráce. A oni krásně k tomu udělali ještě takový, jako, že to je celý příběh, takže to začíná i tou krajinou, kde to je posazený. A já jsem vlastně ten projekt, když jsme tam vlastně přespávali a oni mi ukazovali ty fotky ještě po 2 dnech toho focení, jsme tam ještě přespávali do dalšího dne, tak mi hnedka večer ukazovali jakoby náhledy. Tak jsem na základě toho, jak jsem mi viděla ty fotky, tak jsem říkala, že se to bude jmenovat ten projekt 2 domy, 2 srnky a stromy, protože tam byly 2 srnky a 2 stromy. Já jsem z toho radost, protože my, když jsme dělali vizošky, tak jsme tam photoshopili kolouška do jednoho záběru. Tak oni tam fakt zachytili ráno, oni vstali hrozně brzo a šli fotit mlhu, která sice nebyla, ale byly tam ty srnky, tak to bylo hezký. Tohle to jsou 2 takové jabluňky, které před těma stromama, teda před těma domama zůstaly a vlastně funguje hrozně pěkně, že tenhle ten původní průchod mezi těmi domy dává vlastně výhled na ty stromy pořád a i z tady toho vlastně novýho patra, teda nových pokojíčků vlastně tady. A tady na té roubence vlastně ta její černá část, to ještě povím asi potom, tady se už blížíme. Vlastně tohle to je přední strana toho domu, kde to je taková jakoby veřejnější, takový dvorek, jsme tomu říkali. Ta zadní strana, tu jsme chtěli nejvíc nechat čistou, takže i všechny střešní okna nebo výústky a všechno se naschvál dávalo vlastně na ty zadní strany a na tu chalupu ještě co nejmíň a na tu stodolu vlastně nakonec taky co nejmíň, ale
To jsme se snažili udržet, aby to zůstalo tak zvenku vlastně jakoby opravený, ale nenápadný. A ta Rubenka, ještě takhle, to hezky vidět, dostala vlastně nový štít, trošku zdobenější, než měla, a má nádhernou právě i střechu z ručně štípaného modřínového šindele. Stodola vlastně měla kamenné stěny, které ale byly různě spravované a dozdívané, takže se pak zvenku sjednotila nátěrem vápnem, aby se smelila. A vlastně jediné, co je tam takový jako nejmodernější viditelný zásah na tom domě, je tady to velké okno, které ale zároveň není moc vidět, protože jednak lící fasády a jednak je pak schovaný za stromem. To ještě bude vidět. Tady to je můj oblíbený pohled na severní stranu té chaloupky, která je právě tady, to hezky vidět, že se tak jako zakusuje do té louky ještě. A ten šindel už vlastně za ty, ono ten projekt od začátku trval asi 4 roky a ta stavba asi přes dva roky, takže ono už to tam postupně všechno trochu stádlo, což jedině pomohlo tomu, že už na těch fotkách to má trošku takovou jakoby patinu, ale vlastně od začátku jsme uvažovali i při tom projektu s tím, že věci budou stárnout, takže to je dobře a že naopak chceme, aby to už prostě bylo zašlý a že třeba dřevo bude sesychat a bude si sedat, takže se i vlastně řešili věci tak, aby měly ty konstrukce kam si sedat a tak. Tohle je ten nový štít. Tohle je zadní fasáda té Rubenky, kterou jsme řešili docela dlouho, jak by vlastně měla vypadat, protože je úplně nová, ale nechtěli jsme, aby byla úplně výrazně nová, takže si i pak jakoby krytá takovýma lamelama, které dole mají i funkci toho, aby se tam člověk cítil trošku bezpečněji, že přece jenom nějak říkali, že když je tam otevřená louka, takže jim to jako pomůže pocitově. A tahle je vlastně ta přední fasáda stodoly, kde se pak je vlastně schovaný to okno. Tím stromem. A zevnitř samozřejmě to dává krásný pohled na ten strom. A tohle je už vlastně, jdeme do té stodoly se podívat. Tohle je vlastně zásadní moment toho, co se nám líbilo tam od začátku, že ta stodola prostě měla ty původní vrata, které vlastně umožňovaly jít skrz naskrz tím domem. A tak jsme to chtěli zachovat, ale zároveň se to potřebovalo samozřejmě něčím zavřít, takže jsme tam zase řešili takový skládací okna, které byly vyráběné na míru, což bylo jedna z největších. Tam bylo skoro taky všechno skoro na míru. Ta stavební firma byla hrozně šikovná, byl skvělý pan stavbyvedoucí, díky kterému to šlo, jakoby i že komunikačně jsme se domluvili. A zároveň, no ale třeba tak ty okna byly trošku voříšek, tady ještě průhled mezi těmi domy. Tady je pak vlastně, když jsou ty okna složený, tak je to úplně super, protože z toho prostoru uvnitř se stává v podstatě spíš taková jakoby krytá veranda. A ve stodole měla vlastně podlaha zůstat spíš jako v duchu udusené hlíny. Jsme nechali jenom takovou betonovou vlastně plochu, která vznikla takový jako skoro teraco, něco mezi broušeným betonem a teracem, co se jim moc povedlo. A vlastně jádrem toho pobytového prostoru, kde je teda normálně i stůl, my jsme to jenom nějak uklidili v rámci toho focení, tak se stal právě tenhle ten krb, který dělal skvělý krbař pan Hořánek a vyrobil se vlastně na kameni ze stráně, která tam je opodál. Taky jsme to vlastně se bavili třeba půl roku, tak co, kdy půjdeme pro ten kámen, ještě nebo už ne, nebo ještě je čas, ne, ještě je čas, tak vždycky, tak příště. Tak pak už to bylo skoro na poslední chvíli, když už se dodělávaly ty podlahy, ale oni tam pak nějakým bagříkem dotáhli a na tom kameni se muselo asi půl hodiny nebo hodinu topit, jestli nepraskne, a když neprasknu, tak se teda na něm dělalo to ohniště, no. A nějaký prosím? Je tam základ, no. Je tam doplněný, no. To jsme jakoby, tu polohu jsme si určili, já jsem ho měla i nakreslenou, to bylo právě super, protože já jsem měla jakoby nakreslenou zhruba, jaká je třeba maximální velikost toho kamene, jak může být veliký, a kde by měl být teda i ten základ, kde je výustka, tady ten čuflík dole, vlastně toho provětrávání té podlahy, tak aby to... A
měla jsem prostě ten rozměr a pan ten stavevedoucí říkal, že mi tam teda, když jsem jednou říkala, že už půjdem se podívat na ty kameny, že už si často řešit, tak on říkal, že mi tam vytipoval ve stráně, tak jsme tam chodili v holinkách kolem ve stráně a on mi ukazoval 3 kameny v křoví, co tam prostě našel. A tak jsem pak si jeden takhle metříkem přeměřila, říkám, no ten je úplně perfektní, to přesně ty rozměry, co tady mám nakreslený, tak se to hodilo, no. Takže a ten i vydržel teda test ohněm a je tam, i když už na něm vznikla taková prasklina, tak se to i trošku bojíme, ale když tak se nějak se to ještě spojí trošku, no. Ale my jsme, do toho jsme řešili vlastně, jak ještě vymezit ten prostor, no, vlastně jsme chtěli nechat, aby vyznělo to původní, co tady bylo, což jsou ty kamenné stěny a pak původní krov tady zůstal, tak kámen se nechal odhalený a doplnil se vlastně jenom tou betonovou stěnou, která k němu má tak nějak i barevně blízko, ale v tom horním vlastně všechno, co je nahoře, tak se spojilo bílým nátěrem, aby to působilo i světlej a zároveň, aby na tom vyniknul ten starý krov, který byl jenom vestužený, táhli, nebo jestli tam doplňovali nějaké hambálky. Prosím, no, tak co jsem... To je bednění z prken, vlastně přiznaný. To jsme zároveň, vlastně nějak jsme se shodli, že by... Když my jsme nějak řešili materiálově, jak by měla vypadat a pak, když jsme, a pak mi to přišlo, že to vlastně zjemní zároveň ten beton, že to propojí zároveň s těma dřevěnýma povrchama tam a ta zeď zatím, teda ta stěna, tady ta věž, je vlastně v prkenem, to je nová vestavba a je na tom nový, no, z nových prken jakoby obložení svislí, tak ten prvek těch prken, ten otisk měl být vlastně zároveň takový propojovací moment, který spojí ten beton nějakým detailem s touhletou další stěnou, že to jakoby propojí do jedné kompozice a zároveň to tomu dá detail. A já jsem i chtěla, aby v tom bylo vlastně, aby ty prkna byly vykartáčované, aby v tam vynikla vlastně kresba toho dřeva, což se i místama povedlo. Prkna, jo, přesně tak. Který buď se dělá, že není poznat to bednění, že je to hladký, anebo se na schvál nechá obtisknout. A jo, ja, tak nevím, jo, tady to je další ještě takhle dohromady a tady to je potom, cože? No, tady je vidět trošku té kresby toho dřeva na tom detailu. A ono to udělalo i hrozně hezký detaily, protože oni když to odlívali, tak ne všude, jak to bylo docela vysoký a členitý, tak v některých místech nešlo zhubnit ten beton, takže zůstal takový jako rozdrobenější nebo pórovitější, ale vlastně to dělá zase takovou vadu, která je vlastně hrozně příjemná. A tohle je pohled do té savničky, která tam vznikla na míru. A tady je pak vlastně schodiště do patra. Tady jsou schované dveře na záchod, který je tady. Tady je taková malá spára, vidět možná klika. No, to jsou, no, já nevím, kde si to, ale je tam záchod. Ne, tam se chodí tady vedle toho schodiště. Tady se pak vyleze, tady je takový fígl, že když se vyleze nahoru, tak je tam taková podesta, která má zároveň fungovat i třeba jako taková zašívárna, jako patírko. A vlastně, aby už tam schody nemusel mít zábradlí, tak jsou tam jenom, že přicházejí do takových lavic, takže se tam člověk vlastně může i posadit, že je to takový jako zákoutíčko. A vlastně nakonec jsme tam dali 3 takový malý střešní okna, který ještě pouštějí víc jakoby světla tady nahoru. A jedno střešní okno vede právě do koupelničky, která je nahoře, která je takovej jako převýšená, takže je jako takovej meditační komín, tomu říkám. Má hrozně hezkou atmosféru. A protože pod ním byl ten záchod, tady pod tou sprchou, tak tam šlo snížit strop, tak jsme tam vlastně zapustili vanu, takže je to taková zároveň sprcha a zároveň i vana, že když tam mají jezdit třeba kamarádi s dětma jejich, tak aby se tam děti mohly koupat. No. Vznikl takovej fígl a tady to už je pak v pokojíčku vlastně, který má super výhled na tu šindelovou střechu té chalupy. To mám ráda. A no a tady je chaloupka. Schodiště vlastně, tam jsou ty materiály, tam je všechno nechané na schvál tak jako zemitější a
tmavší, intimnější charakter té chalupy. Ale vlastně tady je zase ta vystavěná věž, která v sobě schovává to zázemí zase s těma černýma prknama, ale v té stodole je naschvál taková dominantní a tady je naschvál víc taková nenápadná, posazená za tou černou kuchyní. A tady je trochu vidět, jak jsou vlastně ty trámy osekaný, hrubý, masivní, ještě z nich lezou třísky někde, ale právě to tomu dodává hrozně hezký charakter. Tady pak pokračuje schodiště nahoru a dojde do patra, kde je pak průhled vlastně až na tu obytnou část přes to patírko, což je super, že vlastně někde zůstává, že na rozdíl od těch starých, že ta chalupa si zachovává ten pocit té intimity a má takový svoje zákoutí, ale zároveň je tam velkorysost toho, že se někde člověk nadechne a i v té světnici to funguje, ale tady skvěle nejvíc, protože má to tu hloubku a člověk si uvědomí ten krov dohromady, který hrozně hezky funguje, že vlastně někdy nemusí být všechno začištěný, že někdy naopak jakoby nechat tam přiznaný konstrukční prvky, nebo že to zase taky no, funguje dobře. Nějak zakecala v tom. Tak půjdeme dál radši. Tady je pohled do pokojíčku a tohle je koupelnička v tom patře, kde je vlastně tady to není vidět, ale je tam i dřevěná podlaha, což je zase hrozně příjemný na chození bosky. A v těch pokojích vlastně jsou tam sfošen vlastně takový fakt masivní, široký prkna na podlaze a průhled teda na tu jablunku, jak jsem zmiňovala. Ty okna vlastně, jak jsou posazený takhle sice trošku atypicky do až k té dělící stěně a ty pokoje vůbec mají takový jako zvláštní trojúhelníkový tvar, tak ale v reálu to vlastně nepůsobí nějak děsivě, působí to vlastně příjemně, protože tam má člověk jakoby koutek za hlavou, ale zároveň vejšku před sebou. A ještě tady jsou vlastně hliněné omítky použitý, takže to dělá hrozně příjemný hrubost. Tady je pak koupelna ve spod. Majitel rád sbírá staré věci a různě si je opravuje, tak si přinesl právě takovou starou baterii, kterou si chtěl jakoby opravit. A kvůli ní, protože měla nějaký úplně divný jako připojení ze spoda, tak jsme vlastně začali vymýšlet, jak ji připevnit a vlastně nějak kvůli ní vzniklo to, že jsme vyvíjeli potom takhle kohoutky, které jsou celý prostě takový jako instalace jenom z měděných trubek a jenom doplněný nějakýma typovýma kusama, co se dají koupit. A vychází to vlastně z takových betonových soků. Tady je pak ložnička dole a světnice, kde je trošku tušit ta výška. Je tam vlastně udělaný zádveří, který je takový jako novej tvar, oplechovaný, ale vlastně naschvál taky nechaný jako víc nenápadný. A funguje zase dobře, že ty dveře se dají odklopit tak, aby v létě vůbec nepřekážely, ale v zimě se to dalo oddělit a člověk nevcházel do toho vytápěného prostoru přímo zvenku. A do pece se samozřejmě dá pustit tady klapkou, že buď to hřeje do trouby, anebo to hřeje tady do toho ležení. Tam stavil tradiční kamnář. A kuchyni se dělala vlastně ze smrkového masivu, jenom taky s takovým olejem hezkým to ošetřili i pracovní deska, já myslím dubová, ale se to nějak povedlo sladit, že to k sobě hezky jde. A tady je to světnička. A tak, to je všechno. Garáž není vyfocená, ale vypadá dobře. No, to vypadá dobře. A oni ho mají mnohem víc zabydlený. Je tam mnohem víc věcí. Je jim dobře, u jídelního stolu jsou všichni. Tady. No, tady, nebo jakoby nejvíc, i když jsem tam byla, já jsem tam byla v září a v říjnu a nejvíc jsme seděli jako u jídelního stolu tady, no. Ale je to tam takový jako intim, je to fakt takový temnější, ale takže v létě jsou spíš prostě venku. A pak funguje ta stodola skvěle. My jsme tam i grilovali vlastně, že nám tam rovnou na tom krbu Pavel udělal maso. Tak jo, tak hezký večer. Díky.